právě pro ty menší. Dobrý den. Ahoj všem. Dobrý den. Ahoj, vítáme vás u dnešního videa. Já se tam vidím. U dalšího vlogu máme ještě doma děti, 7:45. A jdou do školky, jupi. Za chviličku je odvážíme do školky, protože je pondělí. A protože nám psali z Baumaxu, že tam máme nějaký věci na vyzvednutí. Materiál, no, tak musíme jít pro materiál do mostu. Tak pojedeme do mostu vyzvednout do Baumaxu nějaký věci a vezmeme vás sebou, to jsme hodný. Tak jsem si skočil na úřad, něco zařídit a Terka pracuje, což je chvályhodný. Že, Terezo? Pracuju koukáním do telefonu. Jak slastné! Co pracuješ? No tahle! Maká! Každá vteřina využitá. Jsem ráno rychle natáčela, abych mohla teďko v autě tady pracovat. Je to tak? Je to tak. A jedem do toho Baumaxu, já se těším! Já ne. Táhnu s taškou knížek. Nesmím bát. Nech to tady, oni si to někdo vezme. Pojď, bratře. Máme lino. Dobrý. První část by byla. Máme lino, a teď ještě najdu dávku. Ty jsi měla? Jo. Plachtu, plachtu, budeš zakládat. Morning. Hledáme multibat. Kde je? 520 metrů čtverečních. Vybíráme bílou barvu. Za 500. Za 1300, za 1500, 1600. To je moc malý, veď? Malý písmenka na mě. Já to přečtu. Vážení zákazníci. 400, takže 400 metrů čtverečních. To je ten balík. 400. A tam ten? 520. To vezme tam ten, ne? Stojí 500. Stojí 500. A snad bude barvit. Já jsem našel tu bydlet postavit, až 500 metrů čtverečních. Nevím, do pergoly stačí tady to, ne? Do pergoly stačí za 500. Tam to probneme a kdyby to stálo za hovno, tak jim to přijde vylejt na hlavu. A hlavně píšou, nová receptura, nová, lepší. A tě růzdorný, má výstěná, tě disperzní. Ale je to dvakrát levnější. A to my chceme levnější. Pokud si jako rodič chcete udělat radost, kupte něco dětem. A pořídili jsme jim rukavice, mají teda stejný, protože se mi jiný jako nelíbily velikostně. A Tereska teda 4, Vašik 5 a myslím si, že budou mít teda dost, protože Vašik ty své už má roztržený. A bude mít určitě radost, takže rukavičky máme a jedeme domů. Vaříme se v autě úplně šíleně, zajeli jsme ještě do jedných stavebně, Venda koupil takovouhle škrabku na spárovačku, nebo jak to mám nazvat, kus gumy v prkínku, nechci vědět, kolik to stálo, a ještě vzal dvě, nevím jestli 80, bral šedivý trubky do baráku,
protože nám chyběly, tak ještě dokoupil, až budeme dělat rozvody vody. No a ještě jsem vám něco chtěla říct. Jo, zastavili jsme se na šroťáku. Občas máme takovou jako šroťákovou náladu, tak zajedeme na šroťák a koukneme se, jestli by se nám tam něco nehodilo. A světe div se, byly tam dvě krásné váhy, jako vždycky byly na poštách a v kuchyních a tak. Takže ty jsme tam nemohli nechat. Já vám to potom ukážu, ale mám z nich radost, protože bychom chtěli rádi dělat na chalupě takovou jako zabíjačkárnu nebo takovou jako letní kuchyň na zavařování, aby jsme nedělali prostě bordel v domě. No a tam ji úplně vidím, když otevřete ty dveře a úplně naproti té dlouhé kuchyně na vás bude čekat i ta krásná váha. Jo, jako vidím to krásně. Možná by mohla být ta druhá i u nás v kuchyni. No to ještě uvidíme. Každopádně je krásná, nutně jsem ji potřebovala, tak jsme ji vzali. A mám z toho radost. No, asi větší než z toho Baumaxu. Taky čekáš? Taky čekám. Tak budem čekat spolu, jo? Hm? Čeká, ten se dočká. A nikomu to neříkej. Máme 3 hodiny, já budu muset jít pro dítě do školky, ale rychle ještě tady pofackuju pokojíček, protože Tereska si velmi ráda hraje a pak to tady jako vypadá dneska ještě dobře, ale půjdu ustlat postel, trošku tady pokrtím pokojíček, pak bych potřebovala ještě srovnat prádlo. Musela jsem si jít k účetní, doháněli jsme s Václavem veškerý resty, který jsme měli, takže jsme teďko trávili asi 2 hodiny na telefonu a obvolávali jsme různý úřady a tak, ale tenhle měsíc mám účetní z krku, což vždycky ze mě tak jako opadne takový kámen, ještě teda modleme se, aby něco po mně nechtěla. No a já jdu teďko ustlat, tady uklidit a jdu pro ty naše lásky. Rychlo úklid proběhl, tady máme z akce takhle balónky, tak ty už vyhodím, aby to Tereska neviděla, protože jinak by to samozřejmě oplakala. No a tohle to je výsledek toho, když nestíháte, jste pořád na chalupě, tak vždycky svoje prádlo poskládaný tam jenom nahážu a potřebuji se na to taky vrhnout, tak snad v nejbližších dnech to rozstřídím a zmizí to. No. Kdo tě namaloval, Vaší? Jo. Také černou ti tam dal? Jo. A ty jsi asi nechala, ne? Jsi krásná jako maminka? No. No. No, já tam jsem černý. Tak mi přines ty šminky ze zhora a umejeme, jo? Máme nový den a já jsem vám slíbila, že vám ukážu ty váhy, které jsme přivezli. Je tady stříbrná, ale teď jsme zjistili, že tam někde něco drhne, ale když jsme ji zkoušeli, tak šla, tak možná tam něco vypadlo při transportu. A tady máme tu bílou. A mám z nich radost, protože jsou úplně krásný. Koupili jsme tu barvu, to jste viděli. Lepidlo, spárovačku. A další den pracovní začíná. My jsme se nakonec rozhodli, že budeme dneska dělat zase mi dáváš přímý návody, ty lidé. Zase v pergole. A když jsme tady dávali tyhle ty široký listely, tak se nám to vůbec nelíbilo, že to je moc široký. Chtěli jsme něco decentního. Takže jsme si je udělali sami z těch zbylých dlaždic. Z těch odpresků, co nám zbyly, tak jsme si udělali také 4 cm sokly a úplně na mop to krásně stačí, takže máme jenom také decentní, Venda to teď začíná lepit, já mu to tady řežu. Já to tady připravím, on se to namočí, tam se to nějak aplikuje a nalepí to. Jo, a dolepili jsme tady komín. Takže jsem si nemohla to dělat. Musíme to dotáhnout za ten držek. Ale máme dolepí, no. Tak z toho mám radost. A hezký to je. Já mám radost,
že mám teďka radost. Máš radost, že mám radost. Já mám no. taky radost, že ty máš radost. Já se hádáme a pak, když natáčíme, máme úplně krásný videa, jaký jako zalitý slunce. Co kecáš, si nehádáme. A jestli chceš, tak můžem začít. To by zajímalo, že jsme se naposledy hádali. Před 5 minutama. Jo. Jsem tady vyhrožovala. Se hádal sám se sebou. S čím jsem tě vyhrožovala? Počkej, to mě zajímá. Že až to doděláte ten barák, tak už bydlet s nějakým Kubáncem. No jasně. To já nejsem na Kubánce. Tak jo. Jo. A já to tady řezat dál. Jsou právě zbytky, co nám všechno takhle pozbývalo, tak to rozřezáváme. My si dáváme pauzu. Přijela kamarádka a přivezla nám palačinky. Ježišmarja, palačinky a ice café. Můžeš jezdit častěji a sem. Takže asi to Václavovi neukážem. Ale palačinky s domácí marmoškou, že jo? Si dělala domácí. Jdu se do ní hned pustit. No, sice mám ruce od lepidla, ale to nevadí. Mňam. To je jahodová. Mňam, to mám nejradši. Jak jsi to věděla? A my už jsme doma s dětmi. A ty jsi to otevřel obráceně, bych řekla, nebo ne? Asi jsi to otevřel obráceně, takže to všechno vypadalo. Vlastně se tady snažil otevřít golu. Počkej, tady leze ten škvot. No. Takže jsme přinesli skřínku do kuchyně, tak jsme si říkali, že jednu poskládáme. A mezi tím Vanda s Vaškem tady zkoumají, jak pojedeme na vodu. Jestli vlakem, odkud kam a tak. Tak to musíš všechno srovnat teda. To má to být takhle nebo takhle? Takhle, no. Takhle? Obráceně. Takhle, všechny máš obráceně. Tak, musíš. Tady to nech, to nerozbije, jo.